proti, nikdo zdržel se, děkuji. A další bod tady máme, já jsem tam napsal do toho, jestli můžu kluci poprosit teďka, kdybyste se mohli na chvíli stišit. Střelnice Stará Běla, já bych to první chtěl jenom, o co se jedná. Vlastník střelnice Stará Běla, tady pan magister Peterek, tak jestli tak ho prosím vás zavolej. Dobrý den. Tak tady já vám představuji pana magistra Peterka, který je vlastníkem střelnice na Stará Běla a který mě požádal, jestli by mohl zde na tomto zastupitelství vystoupit. A všichni víme, že tam jsou nějaké stížnosti a to, takže já bych teda s vaším svolením dal prostor panu magistru. Takže já vám tímto předávám slovo, pane magistře. Děkuji. Se omlouvám, že vás trošku zdržím pár minut, doufám, že vám to nebude vadit, protože čas je dneska drahý, ale prostě došel jsem do situace a k rozhodnutí, že si myslím, že je správné, abych tady přišel, abych řekl tady informaci o záležitostech nebo spíš nepříjemnostech spojených se střelnici, které jsou ze strany Nové Běle nebo konkrétně paní starostky řešeny, to víme všichni, takže se nemusím nalhávat. Střelnice je na území Staré Bělé, ve Starou Bělou, jak občany, tak v vedení obce nemáme vůbec žádný problém. Pravda je, že ulice Krmenická leží blíže ke Střelnici než Stará Běla, ale prostě Střelnice tam od druhé světové války, byla tam celé roky, až poslední pár deset let se tady objeví problém, který prostě pomalu neřešitelný. My jsme se ho snažili teda vyřešit, myslím, že jsme ho vyřešili, to možná víte, a právě proto jsem tady, abych vznesl taky pohled z druhé strany, abyste měli informace takové, jaké opravdu jsou, jaká je skutečnost. My jsme kdysi, asi před 10 lety tady paní Korálová, tenkrát s paní Kretinovou vyvolali jednání u starosty, byly stížnosti na střelnici, nejen kvůli střelbě, ale kvůli realizaci ohňostrojů nebo předváděček ohňostrojů. My jsme se dohodli, že to chápem. Ohňostroj jsme v ten den, kdy jsme se tady dohodli, zrušili. Do dnešního dne nebyl jeden jediný. No. Jeden jediný nebyl. Přestože tam jsou v soboty akce, případné svatby, soukromé narozeniny a chtějí tam ty akce, ty ohňostroje dělat, nedovolili jsme to. Protože jsme měli nějakou dohodu. Potom došlo k uzavření provozu neděli, taky na základě dohody a ještě k tomu přišla vyhláška města Ostravy. Takže to beru. A dohody, nedohody, prostě bylo to dotaženo do měření, kdy bohužel teda opravdu to měření nevyšlo v náš prospěch a činnost střelnice byla pozastavena, takže jsme měli omezení, tuším, nemám přesně nějaké statistiky, ale asi dva roky, kdy jak všichni jste si všimli a víte, udělali jsme kompletní modernizaci střeliště, protáhli jsme tunely, ve kterých se střílí, vybudovali jsme vály, které jsou vidět zdaleka a ještě k tomu v rámci protihlukové studie, kterou jsme zadali, která byla zpracována odborným institutem, tak měla být vybudována protihluková zeď kolem cesty a bylo spočítáno, že to vyjde. Ta zeď nebyla v té době ještě postavena, ale my už jsme nemohli čekat, tak jsme prostě zadali měření a měření vyšlo. Vyšlo. Neříkám, že to bylo úplně top, museli jsme nechat si spočítat nějaké počty ran, které z různých zbraní denně můžeme střílet. Celkový počet je zhruba 5000 ran na den, který nám vyšel. A podle toho jsme se chovali. Dodržovali jsme pořád, přesto jsme dodržovali nějaké dohody. Máme dneska zavřeno, což jsme nemývali. Máme zavřeno v pondělí, máme zavřeno v úterý, máme zavřeno v neděle pořád. Občas samozřejmě se tam střílí, protože tam nějaký provoz je, protože je tam třeba nějaká soukromá akce nebo nějaká záležitost, předváděcí akce. Ale běžně pondělky, úterky, dneska, zítra, prostě zavřeno, střelnici se nestřílí. Soboty zavíráme ve 4, teď v létě celé léto většinou ve 2, protože pak jsou tam soukromé akce, lidi si tam chtějí prostě udělat posedení s rodinou, oslavy a tak dál. Takže po 14. hodině se za letošní léto možná střílelo dvakrát. To byl závod jednou, tak to je asi pochopitelné. A jedna akce byla střelecká, takže jinak se tam prostě o 14 hodin nestřílí.
Takže to je všechno samozřejmě plus minus, ale taková je realita. Všechno běželo, bylo to v pohodě, ale samozřejmě jsem zjistil, že opět začaly být podnikány kroky proti nám, jo, a abych to upřesnil. Nejen ve vztahu k hluku, prostě začal nouzový stav, nám tam začínají ježdět policejní hlídky, 112 městská policie, státní policie, bylo to tam jak na manévrách, protože někdo dával stále podněty, že prostě máme otevřeno, jak je možné, že máme otevřeno, když je nouzový stav, ale ten člověk se bohužel nenastudoval správně veškerá nařízení vlády, kterým jsme každý den ráno od 6 hodin studovali, aby jsme neporušili a dodrželi hygienické normy a tak dále. Prostě venkovní střelnice mohla být otevřena, mohlo se střílet. A bylo to velmi nepříjemné, když tam najížděla policie, prostě tam střelci samozřejmě nevědí, co se děje. Odrazovalo to zakazníky, bylo to, nevzneslo to dobré světlo na naši firmu, tak bych to řekl. Samozřejmě nemluvím ani o tom, že když je v pátek nebo v sobotu je tam nějaká akce a někdo se tam pustí hudbu, tak 22.01 tam je policejní hlídka. Taky, takže nevím, myslím si, že to je trošku špatně. A samozřejmě bylo zjištěno teda, že se opět začalo řešit hygienické normy s tím, že údajně porušujeme všechny dohody nebo všechny teda věci, které jsme měli jakoby dané tam tu, předtím tím měřením, ty počty a tak dál. Takže, jak jsem zjistil, bylo provedeno měření hluku opětovné po několika letech. To měření bylo teda provedeno, to jsme si nezadali my. To měření proběhlo ze strany krajské hygienické stanice, která si přizvala státní zdravotní ústav, že jako specializovaná laboratoř na toto. A bylo měřeno v době, kdy jsme o tom nevěděli. Datovkou jsme dostali až další týden informace o tom, že bylo s firmou zahájeno správní řízení a že, tuším, že to bylo pátek před třemi týdny, takže tak úplně přesně na to jsou nepodstatné věci. Takže bylo zahájeno, bylo měřeno teda měřená hladina akustického tlaku. Já mám tady protokoly a tak dále. Měření proběhlo přímo před oknem paní Koralové, tuším, v prvním patře. Jsou tam fotky s mikrofonem a tak dále, takže abyste si nemysleli, že si něco vymýšlím, tak ty mě tady dám k dispozici. Takže jasné, odkud vytrval opět. Můžu se, jenom jestli tak do toho můžu skočit, a to měření teda nevyšlo, jsem pochopil. Měření tenkrát vyšlo o 1 decibel, takže nám na základě toho bylo spočítáno těch 5000 gram. A teď já jsem tam ještě nedošel, měření proběhlo a dostal jsem minulý týden, jsem konečně dostal teda protokol, jsem docela nervózní ty dva týdny, protože já jsem byl teda vnitřně přesvědčen, ale víte, jak to je, je to takové, že čekáte, co s váma dál bude prostě. Já vám můžu přečíst teda závěr toho měření. Tady jsou protokoly se všemi číslicemi a tak dále. Nebudu to číst celé, ten protokol, je to jasné, slučné. Výsledná hodnota L, to je taková veličina, kterou vlastně neznáte, se rovná 31 decibelů v denní době, limit L pro tuto činnost je 38 decibelů. Takže tenkrát jsme měli, nám to vyšlo 1 decibel, teď máme rezervu 7 decibelů, což po konzultaci s odborníky v podstatě máme bez omezení. Můžeme si navýšit střelby, kolik budeme chtít, nebo nechám, můžeme si to nechat spočítat, ale už se budeme bavit o 2-4násobné množství a tak to prostě je. Měření v chráněném venkovním prostoru stavby prokázalo, že hluk areálu střelnice ve sledované lokalitě v denní době nepřekračuje hygienický limit. To je závěr, který pošlu panu starostovi, aby se by to někdo chtěl vidět, tak vám to pošlu mailem, nebo vám to můžu nechat vytištěné. Takže nechci tady říkat něco, že teď si můžeme dělat, co chceme. To dělat nebude, my si budeme chovat stejně dál, tak jak jsme se chovali. Zatím ponecháme provozní dobu tak, jak ji máme, jak to máme nastaveno. Nebudeme nic jako měnit, budeme se snažit chovat pořád ohleduplně. Já vím, že ten hluk je slyšet, ta střelba, slyší ho v těle, je to v závislosti samozřejmě na větru, na různých podmínkách, mraky a nemraky a tak dál. Ale prostě takové situace. My jsme udělali taková opatření, která stála jako nemalý balík, který ještě nás bude dlouho tlačit a prostě to vyšlo. Tady máme protokol změření a já bych byl strašně nerad, aby jsem zjistil, že protistřelníci jsou jako znovu dělané ještě další kroky, protože pak už nechci říct, že rád.
ale tam bych opravdu už začal zvažovat rozjet to naplno, jak se říká, v rámci všech možných právních předpisů legislativních. A já nemám zájem střílet 6 ráno nebo až do 10 do večera, což by se chlapům určitě líbilo, protože my zavíráme 5, respektive 6 hodin a chlapi jsou do 4 roku v práci, takže jako vlastně si nemůžou přijet zastřílet, protože už to nestíhají. Takže když by věděli, že můžou střílet prostě až do 10 minut, podle toho v závislosti na roční době, tak si myslím, že by to bylo velmi, velmi pro ně šťastné. Takže já tady hovořím prostě, já si říkám, já jsem si udělal pár bodů, jestli jsem něco nezapomněl. Asi ne. Myslím, že jsem to tak nějak vyčerpal. Prostě byl bych rád, aby to fungovalo nějak. Já opravdu mi nic neporušujem. Můžu se omluvit, ale nerád bych, aby tam tady opravdu jednou začali chodit občané a stěžovat si, že se to tam zvýšilo, nebo že prostě jedem až do večera, jedem od rána, v neděli tam budeme jezdit motokros, já nevím co všechno, a pak vy pošlete s paní Koralovou. Říkám to teda před vámi osobně, víme všichni, že odpovíte vane, a tady ten protokol to samozřejmě ukazuje jasně. Jo, takže já nevím, jestli máte ke mně vy něco takového. Já ještě bych rád nakonec řekl, že ta Střelnice je sportoviště. Je to jeden z největších areálů v republice. Jsou svým potenciálem, teď jak jsme ho vlastně za těch 10 let, co tam jsem, zmodernizovali, upravili, vybudovali nové střeliště, tak jsou jenom 3 střelnice v republice, které splňují prostě možnost střelby lovecké kombinace. Na tu Střelnici chodí střílet nejen sportovci, kteří tam střelí jako blázni, to tam ani moc nemáme. Chodí tam myslivci nastřelovat kulovnice, samozřejmě všichni z Nové Běle taky. Chodí tam střílet na asfaltové terče sportovci. Je to sportovní bruková střelba. Nové Běle hodně klientů tam máme a střelců. A prostě, jestli trošku se věnujete sportu, tak jste viděli disciplína trap, kterou tam máme. Máme olympijské stříbro a zlato teďkom v Tokiu, takže prostě je to populární sport. Snažíme se věnovat mládeži. Já si myslím, že zrovna funkce paní starostky by měla být o tom, že možná zapojit, promluvit si s ředitelem školy, s někým nabídnout možnost spolupráce. Já se nebráním ničemu. Děláme tam brané dny pro školu Krmenin, teď tam byla Heidi Wimple prostě v rámci nějakých aktivit, nebo jak mi to dneska říká, aby se seznámili ty děti a tak dále, tak jsme tam prostě strávili den. A takže já toto nevím, co víc říct. Myslím si, že je zbytečné utrácení prostě státních peněz daňových poplatníků za neoprávněné výjezdy tisňových línek, prostě výjezdy policie, výjezdy městské policie za měření hluku dalším. To už asi vím, že může měřit, jak budou chtít, ale jsou to prostě 10 000 vyhozené, které prostě já jsem teda tentokrát ušetřil, takže děkuju. Mám protokol, který jsem neměl úplně čerstvý, tak Já děkuji. Nestrávám si všechno. Já děkuji, jestli vás můžu poprosit, teda kdybyste tady mohli ještě chvíli zůstat, jestli tak si třeba sedněte nebo něco, a jelikož tu zaznělo jméno tady i paní místostarostky, tak já bych jí dal prostor, jestli vemte si, kde se přidejte i vodu, jestli se potřebujete občasnout. Jo, sedněte si, ale já bych dal tady prostor seďka paní Janě Koralové. Pane magistře Peterku, abych řekla pravdu, jsem ráda, že jste tady dneska došel. A když jsem já vám teďka neskákala do řeči vašeho proslovu, což z vaší strany, každá mince má dvě strany, a ta vaše strana mince zněla velmi, velmi přátelsky, velmi, teď mi nenapadá zrovna, vstřícně. Takže jestli můžu, já jsem si celou dobu dělala poznámky a budu se k tomu vracet, co jste tady řekl. Takže Střelnici, máte pravdu, Střelnice vznikla kolem druhé světové války, ale tak samo tam vznikly i ty rodinné domy, které na té Krmelínské jsou. Dneska to vypadají jako moderní vily, ale prostě ty baraky jsou tam plus minus ve stejnou dobu. Problémy na Střelnici do roku 2012, než to převzala pyrotechnická služba SRO, nebyly. Já tam bydlím od roku, já nevím, 85, 80, nebyly prostě všichni starou sebe, my jsme nevěděli, že tam ta Střelnice 300 metrů vzdušnou čarou je. Používali myslivci, i tehdy možná troufám si říct, že ji používala policie, i vězeňská nebo kdokoliv.
ale prostě tam ty problémy nebyly až z vaší strany, když jste vy převzal tu střelnici nejdříve do nájmu a následně, kdy vám myslivecký spolek prodal. Provoz v neděli, vlastně v neděli jste přestali střílet díky tomu, že vlastně vznikla vyhláška hluková ostravská, takže nestřílíte v neděli ne proto, že nechcete, nebo doufám, že byste možná i nestříleli, ale prostě proto, že existuje protihluková vyhláška, tak samo existuje prostě na ty ohňostroje, takže vy svým způsobem ani nemůžete střílet ohňostroje, protože vyhláška povoluje jenom 31. a 1. plus nějaké ty výjimky. Modernizace střelnice. Víme, jako všichni víme, že jsme v roce 2012 měli jako ty, podnikli ty kroky proti vaší střelnici, protože Krmelínská se tehdy v té době stala neobyvatelnou, prostě to se nedalo, ten provoz na té střelnici prostě nedával lidem možnost ze zákona odpočinku a prostě klidného bydlení, co jí dává zákon. Zeď. Nevím, o jaké betonové zdi jste mluvil, ale ta betonová zeď, co je na ulici Místecká, co se týče provozu na té silnici prvního stupně, tak ta byla plánována už snad v 80. 90. letech. Ta nemá z vaší střelnici nic společného a teď si poznamenejte, že naším subjektivním pohledem to spíš ty střely zvýraznilo. Jako z vaší střelnice teď. Od té doby, co je prostě střelnice, betonová stěna, máme pocit, že ty střely jsou takové nějaké jasné. Ale nemáme proto důkaz, nejsme odborníci, znáci v oboru zbraní a střeliv. Vy jste tady zmínil nějakou studii, že můžete vystřílet 5000 ran za den. Prosím pěkně, mohla bych ho dostat do dispozice? Protože já vím jenom o studii, která vám říká, kterou když jste si dělal tehdy v roce 2012, tak vlastně vzhledem tomu, že nešlo předpokladem spočítat, kolik střel se bude střílet z kulovnice, z pistole, z brokovnice a podobně, takže vám ten soudní znalec spočítal, kolik můžete vystřílet z kulek z jedné jednotlivé zbraně, druhu zbraně, bez použití jiných zbraní za 8 jdoucích po sobě hodin. A ta studie říká, že nejvyšší možné množství rán za 8 jdoucích po sobě hodin je 360. Z nějaké prostě... vám hned řeknu, ne 360, 323, pistole 9 mm Luger. Luger, jestli to říkám dobře. No, takže bych chtěla vědět... tam jsou další. Dobře, takže tak si dějte poznámky. Prostě vy nemůžete podle té předmětné studie z té minulosti, co jsme měli první spor, vy nemůžete za 8 jdoucích po sobě hodin vystřelit víc než 360, když to zaokrouhlím, rán za těch 8 hodin, bez použití jiných zbraní, protože v tu ránu překračujete ten zvukový limit. Zavřeno, pondělí, úterý, středa, ano, musím říct, opravdu objektivně musím říct, že od toho roku 2012 se to hodně zlepšilo, ale problémy začaly prostě v době lockdownu, kdy většina nebo velmi velké množství lidí na Krmelínské bylo na home officeu a vlastně tam se střílelo s tím, že když jsem prostě vyšla na procházku s vnučkou mimo home office, tak mě zastavovali a řekli, jak je možné, že děti na střelnici na hřiště nemůžou, protože nemůžou hrát fotbaly, nemůžou hrát tréninky a střelnice střílí. Takže tím to vzniklo, to byl jeden důvod. Proto jsem žádala, což se přiznávám, bylo to z mého pera, že jsem žádala informace podle zákona, zákona 106 na podání informací. Druhá věc byla, že díky tomu asi lockdownu tam prostě začala, a tím, že ti lidi byli doma, takže vlastně slyšeli ty střelby od rána, tak ty stížnosti se navýšily několikanásobně prostě. A když, jestli dovolíte teďka, vážené zastupitelstvo a vážený pane Peterku, já vám teďka pustím pár videí, vy jste asi je možná neviděl, pár videí, které jsme natáčeli mobilním telefonem z okna našich rodinných domků, aby zastupitelé měli představu, o čem my mluvíme, protože faktem je, že jsou dny, kdy střelnici chválím, já říkám, teď použiju, ty vole, kdyby ten Peterek takhle střílel, tak ani o nás neví. Jo, prostě musím objektivně říct, že jsou dny, kdy to dodržujete, kdy nevystřelíte víc jak 400 rán a je to úplně pecka. Ale jsou dny, kdy se tam střílí takhle a teda s dovolením, jestli poprosím zastupitele všechny o naprostý klid.
A zkusím vám to pustit. Je to video, kdy jsem byla, jedno video je moje, kdy jsem byla na home office, měla jsem doma zavřené plastové okna. A pouze jsem vzala ten telefon, náhodně vybraný jsem vzala, protože když otvírám okno, nevím, že zrovna bude střílet, takže se mi podařilo natočit pár videí pro ilustraci. Takže vám teď pustím to jedno moje a potom pustím videa od jiných. Tak, tohle je zrovna video, které jsem točila já, když se chcete podívat na důkaz, že jsem otevřela doma, a tohle je vítr, doma okno v obýváku, jo. Takže to jsem prostě jenom natočila, okno jsem zavřela, vrátila jsem se k práci, začala jsem se prostě, hodně mě to, to se prostě nedá takhle pracovat. Tak teďka vlastně natočila video jedna sousedka tam v zatáčce. No a máme tady celkem 6, kdybyste chtěli, ještě vám pustím jedno. Tohle je taky jako z té zatáčky. Jestli se teda můžu zeptat, tady ta segmence třeba těch hran? Je třeba 8 jdoucích po sobě hodin. S pauzou poledne. To jako většinou v poledne mají asi obě, nevím, jako nechci nějakým způsobem snižovat. Takže o tomhle my mluvíme, o tady těchto excesech, kdy teoreticky ta ráže je jedna ráže, jedna kulka za sekundu, když to teďka přeženu, dobře, ne za sekundu, kdyby 30 za sekund. 30 kusů za minutu, tak si přepočítejte, vážený pane Petrku, kolik to je ran, a nějakých 5000, to jsou dny, kdy prostě absolutně, a já pořád disponuju s jednou studií, která říká, za 8 jdoucích po sobě hodin maximálně 363 výstřelů z ráže 9 mm z pistole Luger. Když se budeme bavit o, a mohli jste ještě před vašimi úpravami, když jste udělali ty vály, což jsme si mysleli, my jsme doufali, že to pomůže, tak jste jich mohl vystřílet pouze 34, ty vály vám dali, 64, ty vály vám dali možnost vystřelit 323, nebo kulovnice, mohli jste předtím 16, a teď můžete 131. Tady nejde o to, že my s tou střelnicí už tam žijeme 10 let. Tady jde o to, že zajímá mě, jestli jste tam každý den a kdo vůbec dovoluje a počítá ty rány, protože opravdu jsou dny, teď už to není každý den tak, jak před 12 lety, ale jsou dny, kdy je to tam jak u Verdunu, tam nemůžete dát děti ven spát, prostě je to druhá světová válka. Takže to je těch 5000 střel rán za den, to by mě strašně zajímalo a asi si nějakými kanály samozřejmě platnými nebo právoplatnými seženu teda vaši, protože tuhle vaši studii neznám a nevím o ní, protože jinak asi bych 5000 ran, ale vy jste schopni těch 5000 ran dát za 3 hodiny, ne od rána do večera, nebo od rána do těch 6. Zavřeno, pondělí, úterý, středa, ano. Jako je fakt, že od toho roku 2012 míváte více zavřeno, že opravdu, znova opakuju, ten stav, na který si my si teď stěžujeme, není ten stav stejný, jak v roce 2012, tam to bylo stokrát horší, ale pořád jsou dny, kdy vaše střelnice to porušuje. A to je ono, a ten lockdown to způsobil, že ti lidi byli doma a mohli jste si takhle otevřít ventilačku, protože to, ten impulzní zvuk,
hluk, to je úplně něco jiného, než když projede autobus, když projede letadlo. On se prostě vsákne do toho domu. Já si sednu za dům, který je vysoký 4-5 metrů, a ta rána mi za tím domem v tom betonu udělá tohle, jakože prostě ona funguje úplně jinak, ta impulzní střelba. Tak ještě s dovolením, 112, městská policie, ano. To byl důsledek toho, že prostě lidé mě zastavovali, jak je možné, že děti netrénujou, nesmí se používat veřejné venkovní tréninkové plochy a na střelnici se střílí úplně od rána do 4 hodin. Takže dostala jsem dostatečnou odpověď od policie České republiky, od městské policie a podobně, ale zase tam jsou dva důvody. Jak je možné, že v době lockdownu se na venkovním sportovišti sportovalo, když děti sportovat nemohly? To byl jeden důvod volání a druhý byl, že prostě to jsou videa z toho, z té doby toho lockdownu, kdy vlastně vy jste porušovali vyloženě zákon o ochraně zdraví, který říká, kolik můžete vystřelit nebo decibelů porušit, abyste porušili nebo neporušili zákon. Tak, bylo zjištěno, že zase byl proveden měření hluku po 8 letech. Ano, bylo to na základě naší petice, kterou podepsalo asi 90 občanů z Krmelínské. A vlastně měřilo se, náhodně jsme se trefili prostě do kalendáře, pan správní orgán řekl, tak řekněte, kdy budeme měřit. Tak prostě jsme řekli, dobře, v pátek. V 9 hodin přijeli měřit, ve 3 hodiny skončili. Vážení, teď jak se Jana Koralová jmenuju, mám velké podezření na únik informací tohoto správního orgánu, protože, pane Peterku, vy jste v ten den nestříleli. Protože kdybyste stříleli tak, jak jste stříleli, když se měřilo, opět opakuju, vy byste o nás, o občanech z Krmelínské ulice nevěděl. Opravdu ve vší úctě vám tady říkám, že tak, jak jste zmínil měření v roce 2012, tehdy jste ještě dával rezervace střelišť na své stránky, my jsme tehdy taky vytipovali prostě ty dvě měření. A byli jsme strašně překvapeni, že i tehdy, že byť jste naměřil, ale vy jste tehdy nestříleli. A já už jsem tehdy řekla, nebo jsme řekli, že kdybyste střílel tak, jak jste střílel v době měření, i tehdy, i teď, tak by v životě žádná petice a žádná stížnost neznikla. Takže tady ty kroky ještě předem upozorňuji, budu dál pokračovat, protože mám opravdu velmi velké podezření na to, že odněkud ten únik informací na to, že se bude měřit, byl, protože letos svým způsobem nebylo zvykem, že by se v pátek nestřílelo, respektive teď, jak se měřilo, tak se nestřílelo. Další. Že jste o tom nevěděli, takže vys minula odpověď. Nemohu soudit, ale za sebe říkám, že mám podezření na únik informací, protože by mě hanba fackovala, kdybych si měla stěžovat na provoz střelnice v ten pátek, kdy se měřilo, kdyby to tak bylo každý den. Hanba by mě fackovala, protože jsou jiné vesnice, jiné lidi, jiné ulice, kde mají třeba mnohem jiný větší problém. Tehdy vám, když už jsme u toho, tehdy myslím, že ta studie naměřila o 4 decibely, více ne o 1, ale to je jedno, prostě ten zákon je 38 decibelů a vy jste teďka tím letošním měřením jste měli, myslím, jenom nějakých 31,8 decibelů, když odklonili ten ostatní zvuk. Takže říkám, hanba by mě fackovala, kdyby si někdo přišel stěžovat na to, že byste stříleli denně tak, jak jste stříleli v ten pátek, když měřila ta hygiena ten hluk. Proti střelbu budou pokračovat další kroky. Já nevím, jestli to byly vyhrušky, doufám, že ne, protože svým způsobem jako si každého podnikatele vážím. Já vás z jedné strany chápu, abych řekla pravdu, ale ty kroky, jestli neustanou ty excesy, které jsem tady ukázala na tom na videu, kdy jsou to není ani možná 5 000 rán, to jsou i 10 000, protože když 10 000 rán, když vzpomenete během sekundy, když to spočítáte, kolik vystřílíte tady těhle, prostě jsou broky a broky, jsou kulky a kulky. Je rozdíl, když vy v ten den střílíte něčím jiným, anebo někdo tam přijde a to jde okamžitě poznat, že prostě ten rozdíl je markantní. Nejen sportovci, ale i myslivci. A jak jste dopověděl tu větu, já jsem si dala 3 tečky a i ve vší úctě papaláši. Víme o tom, že tam chodí veškerá moravskoslezská smetánka. Dokonce jsme dostali indicie, dávejte si pozor, ať
nenarazíte a podobně, že to není žádná sranda, že si zahráváme s ohněm a podobně. Víme o tom, my pouze chceme, ať vy dodržujete zákon. Protože my tam bydlíme a od té doby, co ta střelnice se tam provozuje veřejně jako soukromá, tak my tam máme strašně velký problém. Neoprávněné výjezdy. No, u těch neoprávněných výjezdů, jak říkáte, že byly neoprávněné výjezdy policie, městské policie, které jsme tam volali, tak já se spíš otázkou divím, jak to, že to nepostupovali orgánu, který byl v této věci oprávněn. Jak to, že tyhle podněty na hluk nepostoupila policie, městská policie, orgánu krajské hygieny, která je kompetentní v této věci. Takže spíš otázka zní opačně, jako my jsme nic nezneužívali. Já jsem se ptala na hygieně, kolik podnětů dostali od policie a městské policie a prostě nedostali nic. Což je taky s podivem, protože každý správní orgán má svoji kompetenci a bohužel hygiena odpoledne nepracuje, takže jsme volali policii a městskou policii, kteří má služby a já jsem spíš čekala, že to postoupí na tu hygienu a když jsme podali tu petici, že by tam ty podněty nějaké v záznamu byly. Bohužel nebyly. Takže to je asi tolik, říkám, znova opakuju. Není to každý den, co bychom si chtěli stěžovat, protože jsou dny, kdy prostě ta střelnice nás neruší. Vyslyšíme ji, ale neruší. Ale jsou takové excesy, kdy to prostě nejde. A vzhledem tomu, že my nevíme, kdy vy takhle budete střílet, tak nemáme ani šanci tu hygienu odchytnout, aby prostě začala měřit. Aby začala měřit to, na co my si stěžujeme. Tady na ty dvě, tři videa, které jsou jednou za týden nejméně takové videa. Nejméně. A moje snacha ve vší úctě přijdu domů z práce a ona řekne, jo, oni asi ví, že chodíte do práce, protože kdybyste tady byla celé dopoledne, tak se asi zblázníte. To řekne mladá holka. Takže prostě to je zase, vy máte své práva a my máme své práva. A novobělským občanům, kteří tam chodí střílet, jako jasně, člověk je přejícný, ale víte, ti, co se nám smějou a co si ťukají na hlavu, že jsme blbky a podobně a stěžujeme si na nějakou střelnici, všem těmto jsem si vědoma toho videa. Bych přála, aby jim za rodinnými domy postavili dálnice, nějaké továrny, kde se brousí a podobně, aby oni měli důvod přijít na tu obec a říct, vážená obec, vážená obci, prosím vás, pomožte nám, protože se nedá v tom domě žít. Je to o tom, že prostě Běláci sobě, tak jak prostě byly stížnosti na určitou instituci, která se měla tady stavět na určitý podnik, tak taky jsme šli do toho, že prostě jsme se postavili všichni za sebe a pomáhali si. Tak samo jak tady starosta nedávno vychvaloval přechod pro chodce, tam někde úplně na ocase Nové Běle, taky jsme se chtěli pomoct, protože jsme Běláci a prostě jde nám o to, aby jsme všichni tady dobře bydleli. Takže já opravdu ve vší úctě, já nemám nic proti vám, pane Peterku, ale tam mi to připadá, jestli tvrdíte, že si to hlídáte, tak tím pádem asi často tam nejste nebo něco, ale tyhle videa, které jsme vám natočili na z mobilního telefonu, tyhle svědčí o pravém opaku toho, co vy tady tvrdíte. A ještě by mě fakt strašně zajímá těch vašich 5000 ran dovolených. Protože jsem 10 roku nedělám nic jiného, jenom studuju impulzní hluk, vím, kolik můžete za 8 jdoucích po sobě hodin vystřelit z jedného druhu pušky, abyste zákon nepřekročil ten limit. Tak mi neříkejte, že můžete vystřelit 5000 ran. Tady jde jenom o to, že my nemáme páku na to, aby jsme vás naměřili, protože říkám, ať už je to únik informací, ať už je to náhoda, že zrovna nestřílíte, je tam několik takových těch bodu, kdy my se musíme prostě do tohohle trefit. A říkám, když vy třeba jste ještě během těch 10 let třeba tady napsal mail, že oznamujeme vám, že bude možná zvýšený hluk, že bude střílet policie nebo kdokoliv jiný, to nejsou ty dny, na které my si stěžujeme, protože já jsem znova, naschvál jsem se na to zaměřila prostě, aha, ohlásil, jestli je velký hluk nebo není. Není, to nejsou ty dny. Ta policie prostě neruší ten náš pokoj na té Kremelínské. To jsou jiné střelby, jiné ráže, kdy tam, nevím, kdo tam chodí a kdo tyhle střelby způsobuje. Takže tak, to je z mojí strany všechno a
No tak já se ještě k tomu vyjádřím, teda se omluvám, že jsem nevěděl, že tady zdržíme tak dlouho všichni. Já jenom fakt už krátce bodově, protože jsme tady mohli diskutovat dvě hodiny, to jsem to nechtěl. Co se týče té historie, tak já vím, že bylo měřeno několika přede mnou, že to řeknu dvěmi slovy, jo. Takže, to nevím. Tak se asi stěžoval někdo jiný, ale každopádně bývalí nájemci, majitel, i majitel v podstatě on, mě informoval o tom, že nějaké měření tam proběhly a že to vždycky vyšlo. Ale v té době nebyl takzvaný impulzní hluk. To vymyslel někdo až v těch 90. letech nebo kolem roku 2000. Vyšla nějaká nový předpis na impulzní hluk, takže běžný hluk to nepřekračovalo vůbec. Ale veru, možná ta střelba nebyla tak intenzivní samozřejmě za těch myslivců jako za nás. Když jsme přišli, tak ano, jsme se do toho ubudli. Pravda je, nakonec jsme si to měření prosadili, nevyšlo nám to. Třeba byla pozastavena a dva roky jsme budovali, makali, investovali a pak bylo měření, které vyšlo. A to pro nás bylo směrodatné. Jak jsem řekl, snažím se pořád dodržovat slušnost. Nechci, nebylo to rozhodně vyhružování, jo, ale opravdu jako peníze potřebuji vydělat, když to řeknu úplně blbě, právě pro to, co se odehrálo. Jako já nemůžu to zabalit tam jakoby. A co se týče té střelby, to je, já jsem byl, byste viděli, kolikrát jsem byl dopoledne na hřibí, protože jsem neměl ani jednoho zákazníka na střelnici, tak nemůžete říct, že zrovna nějaký pátek jsem prostě něco věděl. Jako, já nebudu přeskakovat, jo? Já to jenom od začátku. Vyhláška města Ostravy, máte pravdu. To vyšlo přesně v té době, kdy jsme to vyřešili neděle, tam nebylo o čem diskutovat, to jsme uzavřeli. To dneška platí. My jsme tenkrát zvažovali napadení té vyhlášky a pak jsme si řekli, dobrý, budeme mít volné neděle, kašlem na to, nepůjdeme do toho. Přesně ve chvíli, kdy město vydalo, tak jsme zvažovali, že to napadneme. Ohňostroje, to je asi zbytečná diskuze, tak jak jsem to prohlásil, tak to je pravda svatá, že tam nebyl jediný ohňostroj, ani prostě žádná svatba, žádný silvester, nic tam takového nebylo. Nemůžete mi říct, že ohňostroje dělat nemůžu. To zase jako přiháníte, předpokládám, že zastupitelé obce jsou trošku znali vyhlášek města. Já si můžu požádat o ano. Povolení 30 dnů předem a tak dál, to vy určitě všechno máte nastudované a taky víte, že ten ohňostroj bude jeho realizaci schvalovat zastupitelstvo Staré Bíle. Nejenom Bíle. Ano, takže, jako já tohle není předmětem ale to jsou takové řeči, já se snažím to pořád nedělat. A tak, co se týče přesně, vy jste mě kdysi chválila, dokonce snad i nějaké médii, že konečně jsme se dohodli a že všechno funguje. A já si opravdu nemyslím, že bych něco začal porušovat. Ty počty tam nemáme 350 gram za den, to je opravdu nesmysl. A my ty počty, které máme, nepřekračujeme. Já jsem si naprosto jistý. Když jsme hned začali, tak tam nastoupila nějakou chvíli policie. A to bylo nepříjemné pro mě samého, protože to je takové, když jich střelí hodně najednou, tak je to takové bublání. Jo? Jde o hladinu decibelů, ale prostě je to takový zvuk něco, jak máte na těch videích. Já nebudu zpochybňovat vaše nahrávky. Já nebudu říkat, že to někdo nahrál směrovým mikrofonem, aby ten rafl byl 10x vyšší než je reálný. To se tady můžeme diskutovat, jako, že tak, jak vy říkáte něco, že si myslíte. Jo? Tak já taky nebudu tady za to vůbec jako, že řešit. O té stěně jsem mluvil z toho důvodu, že jsme si nechali zpracovat hlukovou studii, která jako navrhla výstavbu těch tunelů, kvůli odlučnění, navoz toho valu a počítalo se s tím, že v tom roce se tam měla ta zeď stavět. Ale ona se nepostavila, ona se nějak za toho dva roky odložila. A my jsme to změřili i přesto, že ta zeď nebyla, protože pro nás už to bylo jakoby katastrofální ten stav. A to vyšlo, bez té stěny. Já nevím, jestli vy máte pocit, že to se stěnou ještě horší. Já přiznávám, že často, teda říkáte v zatačce, protože jezdím na ulici Krmelínskou, a poslouchám, jako, asi to nevíte, ale já nejsem člověk, který mu je všechno stejná jedno. Já opravdu jezdím, to nespochybnuju. Sleduju změny, které tam jsou. Dneska tam nastříkali nějaké bílé pruhy po cestě, tam když jede auto nebo kamiony, všichni si zkracují zatačku, nikdo nejezdí v tom pruhu přesně, jak by měl. Jako, omlouvám se, ale v tu chvíli nemůžete ze mnou střelbu slyšet, když tam jsme střelili s kanonu. Jako. Pane Petr, že to není pravda. To není pravda, dobře. Já jsem Kratinová, jo, já bych vás ráda, já už jsem vám to tenkrát říkala. Přijďte si někdy sednout k nám na terasu. Já bych to ráda opravdu, jste to ani jednou nevyužila. Ale v těch hodinách... Abyste věděl, co to je vlastně.
podstatě. Opravdu v těch hodinách, protože vy tam střílíte s brokovnicema. No. Pane jako... Petrku, když budu měřit a kdybyste fakt takhle střílel, jak střílel, jak... Já nevím, jestli, ale víte, vy říkáte měřit, pořád měřit. To měření tenkrát bylo, to se měří, že se normálně střílí z reálných zbraní a oni měří ten impuls. A pak je to složitá matematické to vím, výpočty, které stanoví ty limity, které můžou být. Ano. Takže to nebylo, že my jsme málo stříleli. Málo my jsme stříleli, přece ta laboratoř nám řekla, co máme střílet, kolik rán, oni si udělali reálné výsledky, řekli, to nám stačí, z toho my to vypočtem. Takže jako to není o tom, že já budu něco vědět a já prostě ten střílet nebudu. To je úplně nesmysl. Já jsem si teda dohledal ten den, podle datovky, kdy bylo měřeno, co jsem si to dověděl, tak jsem se byl pojat do knihy, navštěvoval, normálně jsem zjistil, tam střílel prostě někdo z Mauseru, jedna z nejvýkonnějších jako, kulovnic, německý Mauser z druhé světové války, prostě používaný, ostřelovací puška Tyka, byli tam brokaři, byli dole na loveckém kole, byli na parkouru, takže jako tam nebyl, že by tam byl omezený provoz. A to, že zrovna za dopoledne se tam vystřelilo, nebo já nevím, 200 nebo 300 vystřelilo, nebo já nevím, jenom, něco, že to je málo. A jako, ale vy to víte. Nezlobte se, já to mám v protokolu, já to vy vím. Vy to víte, že vy podle té vaší studie víte, že když nevystřílete ale... za 8 hodin víc jak 360 rán, takže to nepřekročíte, ale to víte. Ale v tom protokolu je zase uvedeno, že prostě tenkrát jsme měřili o 100 rán méně skoro a hluk vyšel tak. Teď bylo měřeno o 100 rán více. Pro ty výpočty, já se bavím, nebavím se o nějaké hladině trvalé. Takže říkali, že až trojnásobek v podstatě, protože 3 decibely jsou jedno navýšení. A my máme tam 8 decibelů. Můžu se jenom na něco zeptat? No, já nejsem přes to odborný. Já nerozumím zbraním, nerozumím tady těm, to, co vy říkáte, decibely, vím, co to je všechno, ale nerozumím těm hodnotám, jestli je hodně nebo málo. Chápu vás jako podnikatele úplně naprosto, že potřebujete vrátit své investice, všemu rozumím, uvědomuji si, co tím myslíte. Ale na druhou stranu, já bydlím na Šancích, což je kus od Střelnice. Já opravdu tam taky slyším ty rány a někdy to jsou takové perdy a jedna za druhou. A to bydlím kus, že si říkám, ježišmane, ještě, že nebydlím... 4 kilometry vzdušnou čarou? Nevím, ale je to, opravdu jsem nedávno slyšela to, co bylo teďka na těch mobilech, tak opravdu jsem slyšela takovéhle jakoby detonace. A když vám teda paní nabízí, ať si to tam jdete poslechnout, když střílíte, udělal jste to někdy, neudělal. No, asi to je zbytečné. Protože... Není to zbytečné, proč? Abyste pochopili, co myslí. Já chodím u Střelnice, já to nevnímám, tu střelbu. Já jsem na to tak zvyklý, já jsem tam denně. Ale vnímal byste, proč ty lidi do toho jdou, vnímal byste, jak jim se tam žije přece. Když stojím tady na té Krmelínské a poslouchám to, tak ano, no to je slyšet, to bude vždycky slyšet. Můžu se vám zeptat na jednu věc? Ještě bych to dořekl? Jo, tak můžu, prostě to bude vždycky slyšet, ale asi možná trošku jsem jako zdegenerovat tím, ale prostě to není hluk, který by měl někoho vyloženě obtěžovat jako na té zahradě. Ano, máte když tam stojím, to není jako... Si do řeči po jednom. A já prostě nevím, no, ne, ať se tady na to téma, ať se zeptejte. Pane magistře, vy bydlíte v areálu té Střelnice se svojí rodinou, se svými dětmi? Já nebo tam, oni bydlí někde jinde? Já jsem tam, bydlíme jinde, bydlíme v Krmelině, tak je to kousek. To je možná tím... Ale my jsme tam bydleli půl roku, tři čtvrtě roku. My jsme stavěli dům, neměli jsme ho... Ráno jsem stál, byl jsem v práci, odpoledne všichni vypadli, byl jsem doma, bylo to super. A když jsme tady řešili, že nemůžete dát dítě na zahradu, jako, pardon, ale kluk ležel v kočárku pod prgou u parkoviště na Střelnici a tam se střelil jsem polu a spal. Jako, já nechci se jít do sporu, fakt ne, je to věc pocitu, někdo možná je hapivější na to, jo? Možná, ale prostě pro mě, bohužel, jak říkala kolegyně, pro mě je směrodatné, aby to fungovalo. A já mám prostě teď aktuálně ještě vlastně lepší výsledky, než jsem očekával, nebo možná každý, kdokoliv očekal, a nic neporušuju. A to je to, co prostě chci říct. Jo? O tom můžeme diskutovat tady, klidně ještě můžu přijít někdy jindy, chci si budete chtít, nechte si to promyslet. Ale já nemám s tím problém. Já bych jenom řekl, jakože si home office, já za home office nemůžu, tady těch problémů určitě někdo více. A ve všech obcích, když lidi mají home office, tak zjistí, že se děje něco, co ani neví, že se tam děje a nelíbí se jim to, když jsou doma, jo, a tak dál. Já, že nebyli pořád na home office.
Pane Petrku, jako... mohu se ještě vzít to slovo. No. Jak tady vzpomněla paní Kuralová, paní místostarostka, tak jsme jednali i o jiném podnikání, kde jsme se tak všichni postavili za to, že prostě opravdu tohleto v obci není možné z jediného důvodu. Vy nebudete mít nikdy klid jako podnikatel na tom místě, kde vy jste, a ti lidi, co tam bydlí, nebudou mít nikdy klid jako obyvatel na tom místě. Vy máte výborný plán, tak jak říkala kolegyně, podnikatelský záměr, ale za mě naprosto na špatné místě. Jo? Prostě to je opravdu ten střed té obytné zóny, kdy ti lidi fakt jako nejsou ochotní akceptovat, že 8 hodin denně a vy ty problémy budete mít pořád. To se nevyřeší tím, že vy tam vystavíte prostě 10 valů, ti lidi už na vás budou v podstatě jako zlí. Jo, a budete zlí na ně. Jo? Zastřežte to. A, ale ani jeden z vás, jako, kdyby jste obětili. Já to nevím, co vám mám říct. Já ji nenaložíme na kladěk a neodvezu ji. To prostě je, bohužel. Zastřelili se tam od války a já nechci ale být... Ale víte, co po té válce? Vy jste mladá. Nejsem, já mám 55 let. Jo, no, vidíte, tak jste mladší, aspoň než já. No. Ale já si... Ne, po válce tam střílela armáda, střílela tam milice, střílela tam dávkama, samopalem. Ale byla jiná doba. Ano, no, byla jiná doba. A lidi to smysli. Tenkrát jako správní řád řeší, neřeší, kdo byl dřív. Ano, jo, ve většině případů se řeší, kdo byl dřív. Ale tady to chápu. Dneska třeba už je nový zákon, když někdo staví nový dům v blízkosti zdroje hluku, tak on si musí zabezpečit okna. Takové okna si musí koupit, aby ten hluk ho nerušil, aby neměl překročené limity. Na to vyšel nový zákon, tuším, že před loni, takže nevíte. Jo, takže, ale já to neodvezu, já chápu vás, co jste mi teď řekla, ale hold, já neporušuju zákon. A dovedu chápat ty lidi, že to může obtěžovat, já to přiznávám, i když vím, že už při prvním kole tady hodně babiček i z Krmenické ulice řeklo, tenkrát to přiznávám, že říkali, no ty ohňostroje, to je strašné, ale střelnice tam je nevadí, že už tužuju 70 roků. A toto řekli, jako já znám hodně lidí v Nové Bělé, nebo hodně lidí znám je, já ne, tady jako nikoho nevyhledávám, aby někoho ovlivňoval a tak dále, to jsou prostě nějaké náhody, všechno se dovím, všechno. Nebo prostě nějak se to ke mně donese. A já bych tady třeba k tomu to chtěl říct ještě jednu věc. Můžu teda, tady asi už víc nevydiskutujeme. Ne, rozumíme si oba dva. Víte co, já bych to zhrnula jenom jedním, a ještě možná, ať to zazní ne ode mě a ne od paní Korálové. Vy pořád to berete, že na vás útočí v podstatě paní Korálová, jo? Ale ona je vox populi v podstatě té části. Jo? To znamená tím, že jak vy říkáte, jste podnikatel, který chodí jakoby po městě, dokážu si pochopit, jo, prostě paní Korálová je zase člověk, za kterou chodí ti občané, kterým to vadí. Takže to není o tom, že paní Korálová vůči vám jako vymýšlí proti akce. To v žádném případě já tak nevnímám. Jo? To je prostě hlas lidu, který v podstatě má tu povinnost té veřejné funkce jakoby nějakým způsobem na to reagovat, co ti lidi říkají. Jo? A dovolení to... nejenom jako hlas lidu, ale i jako občan. Já samozřejmě i jako vzdušnou čarou bydlím, takže... Jo. Já vím. Jo, tak takže... můžu říct, že vím, že hodně lidí to podepsalo, protože řekl, že mají klid. Jako na rovinu. Podívejte se. Nechte mě, teď mluvím já to. Jako o tom nechci tady diskutovat. Nechci nic pochybňovat, nechci nic. Jsou tady dvě fakta, které prostě jsou. A těžko je tady vyřešíme. Pokud víte, v únoru vstoupil v platnost zákon povolení tlumičů, začínají se objevovat na střelnici první tlumiče, kulovnice to už neslyšíte, protože se bude lovit v lese potichu, když je na Malorážce, tak to vzduchovka je silnější. Začínají, i já teď kupuju v první zbraně se zavítem na tlumiče, aby si lidi mohli zastřílet s tlumičem, aby si to třeba porovnali, takže zase dojde k nějakému úbytku. A mám v plánu ještě i z dalších věcí. Val začíná zarůstat. Jo? Nebylo tam nic. Já jsem to chtěl osadit, ale to stojí 2 miliony, chtěla po mě firma, za to, že to osadí keřema. Jako já si to nemůžu dovolit, chápete? Ale už tam teď je hodně zalesnění a mám ještě x napadů v hlavě, jak to... Vlastně bych to nemusel dělat. Ale mám ty napady a budu je realizovat, když na to budu mít. Jo, jako... Prostě je to postupné. Nejde to... Já nemůžu jít do banky půjčit si dalších 10 milionů a prostě, abych tady toto vybudoval. To prostě už se mi v životě nevrátí. A jestli paní Kratinová... To... Já jsem se vás jenom chtěla zeptat, tenkrát, když byl ten první podnět k tomu, že jsme vlastně jako měli ty připomínky a tak dále, a vám to nevyšlo, vy jste třeba neuvažoval o tom, že byste tam třeba do toho nešel dál? Vy jste věděl, že budete mít další finanční nároky, další tohle a prostě to nikam neuteklo, že jo, ten hluk. A ještě jedna věc, to je tak, že třeba vy tam máte v pátek nějakou akci, vy říkáte v 10.02 už si zvoláme,
to tak není, protože tam se hraje třeba až do 1 hodiny, do 2, do rána a my slyšíme každý hlas. Ten člověk tam stojí s mikrofonem, protože vy to máte asi zřejmě směrem tam na tu ty křižovatky a já slyším, co ten člověk tam říká. A to sedím doma na terase. Víte, to je tak. A když potom tam přijde policie, tak nám volají. Ale ten objekt je vypnutý, tam není žádné světlo, tam nikdo není, nikdo nás tam nepustil. Takže, no, ale já třeba ale jsem několika tak... mluvil s policií, která přijela, když jsem tam byl osobně třeba za nějaké akci. Nevím, co si o tom mám myslet v tom případě. Prostě já nebudu něco zpochybňovat, já říkám, ale říkal jste, dobře, že, já bydlím v Krmenině, že využíváme nevím, jak nějaký... na konci Krmenínské jsou motokáry, nebo tam někde... Tam ty slyšej nejdu z té strany, prosím. A já je v Krmenině slyším, když mám okno, jediné okno na toaletě mám směrem do obce. Žádné a jedno v kuchyni. A když jsem na té toaletě, tak slyším na těch motokarách přesně, co hraje. A jak tam řvou a mladí a taky. Jako nenapadují nesti, že? To bude úplně stejný problém. Není to v noci, je to slyšet, ale nemůže být v žádném případě překročen hlukový, noční hlukový limit. Já si to vymýšlím. Ať ta policie teda, já si teda napíšu žádost, ať mi ta policie napíše, kdy tam byl podnět, aby to zjistili tu původce toho hluku, když vy říkáte, že v 10 to neexistuje po 10. hodině. To teda nevím. Já ještě bych dořekl teda tady k té paní Korálové, jestli můžu to ty bory a pak ještě můžu. No, dobře. Ano, co jste říkala, jo. Takže co se týče ozbrojených složek, tak tam nestřílí jako žádné, že by tam celý den střílela policie a armáda. Já neříkala, že celý den. Střílí tam většinou teda, když tak jenom opravdu ráno. A jsou to jenom speciální útvary celorepublikové, takové, které tady ani nebudu jmenovat. A je to úplně minimum. Minimum tak. Proti tomu, co tam byla policie ze začátku. A což já jsem byl rád, že jsme se rozhodli to ukončit. Jo, protože to se nelíbilo ani mít tenkrát. To bylo hned první po otevření, ty první měsíce. Takže to si myslím, že toto. Co se týče těch policajtů, proč někde něco nepostupují? No, protože co mají postupovat? Oni, vy určitě víte, že byl založen spis trestní na nás, na policii. No tak samozřejmě, protože byli jsme nařčeni z toho, na neznámou osobu, že porušuje zákon, že porušujeme nařízení vlády akutní, aktuální. Ale my jsme ty nařízení vlády měli nastudované, my jsme nic neporušili. A ta policie vedla spis, všechno vyšetřila, všechno jsme jim doložili a ten spis byl odložen, protože bylo zjištěno, že nedošlo k porušení zákona. Tak proč by to měli postupovat někam dál, když zjistili, že neporušili zákon? Bavíme teďka o lockdownu, ano. Jo? Ale měli postoupit podnět na hluk. Ano, ty podněty naše. Nejenom na to, že střílíte v lockdownu, ale na to, že střílíte jak u Verdunu. Já vím, ale jste tady ani napadla, že děti nemůžou na zahradu, ono se může střílet. Já jsem netvořil ty nařízení. Ne na zahradu, na sportovat. Ještě, no, ano, ale já jsem netvořil ty nařízení vlády. My jsme je detailně nastudovali a v rámci jejich mantinelů jsme provozovali. Já fakt nejde k tomu. Jste mi neodpověděl na to, proč jste teda postupoval dál v tom svém podnikání, ale jestli jste to vzal v potaz, že třeba bude ten stále problém. Protože za 60 tisíc byla zpracovaná protihluková studie, která jasně napsala renovovanou společnosti brněnskou, která je na zlepší republice, která popsala ty technické věci, které máme udělat a že to vyjde. Oni to spočítali. A tak jsme šli do toho s tím, že když to vybudujeme, to prostě by to mělo vyjít. Asi bych já je musel žalovat, kdyby to nevyšlo. Ale některé ty střelby, to vypadá, jak kdybyste tam neměl vůbec nic. Já se omlouvám, ale prostě je to pořád stejné. Jako není slyšet už třeba ty ruční zbraně, které jako střílíte tam někde v těch tunelech, v pořádku, ale takové ty rokovnice, kulovnice, to co vy střílíte na ty holuby a směrem, jako směrem k nám tam, tak to je slyšet prostě. A to jsou rány hrozný. To se mi třepe normálně vevnitř skleničky kolikrát. Já nevím. K tomu nemám co dodat. To už jsme přesně pořád v té patové situaci, kdy no, jsme tady, abyste tam. Já ještě paní Korálové bych tady chtěl říct, teda tam budou tak nějak nenápadné podezření o možném úniku informací. Já nebudu teď jako by to řeknu skoro, že jsem to neslyšel radši. Jo. Já říkám, vím, že jste někde o víkendu taky říkala, že to je všechno zaplaceno a tak dále.
Ne, o zaplacení se neříká. O zaplacení se neříká. To jsou lidi, a to neberme to. To už je jako tajná organizace, nebo co vy nám budete ne. Vydat, co ale jsme kde jako já se chci zeptat tady ostatních zastupitelů. Opravdu si myslíte, že policejní úředníci, krajská hygiena úředníci, státní zdravotní ústav, špičkoví specialisté, že já všechny je nějak jako uplatím, lidi královský placený státem se nechají uplatit u nějakou Petrka nebo udělané střelnici. To snad si fakt nemyslíte, jako, že nějaké uniky informací. Ale pane Petrko, my jsme neslyšeli o žádné podplacení, jako to se musíme to tady jsem teď řekl já, jo, jsem to. Řekl vy, jo. Ano, to mi jedna paní povídala, použiju to, ale pokud to není vy pravda. Vy taky slyšíte ty informace zase. Paní, přesně. A to třeba zase nepřekupujme se. A to je bod další, který tady mám. Taky něco slyšíte, jak říkáte papaláši. Já teda nevím o žádný papaláši o tom, že by někdo si měl dávat pozor na co, na koho, na mě. Jako, to, jestli tam střílí, jakože movití lidé, protože mají prachy a myslivost je dneska na úrovni golfu možná, jo? A s tím já nemám nic společného. Já jim pronajímám areál, aby si mohli nastřelit kulovnici tak, aby perfektně trefili zvěř a neranili. To je jediný cíl a účel naší střelnice. Jako tuhle společnost, já ani nevím, jestli to je ředitel fabriky, nebo je to multimilionář, nebo je to Franta Flinta, který prostě si koupil novou kulovnici. Jako, ani mě to vůbec nezajímá. Mě zajímá, to že... Není to předmětem, pane Petrko, no. Naším... Tak to je tak, jak jste říká, ta jedna naším paní povídala. Bojem, tak je... pojďme říct si už jenom... prostě... Chtěla něco říct. Chtěla. Říkám, na vaší střelnice existuje dvojí provoz. Ten, jak se střílelo, když ta hygiena v ten pátek měřila letos, to je ten, a kdybyste střílel takhle každý den, tak o nás neuslyšíte. A druhý provoz je tam takový, jak jsem vám pustila ty videa. A to je den, kdy vy víte, že prostě tam nikdo, nebo prostě nevím, ale prostě tohle jsou ty dva druhy. Odstraňte provoz na střelnici, tady ten, co se vám pouští ty videa, a neuslyšíte o nás, pane Petrku. Protože mi bylo dobré, když tam ta hygiena měřila, jak říkáte, za ty drahé peníze, a hned během prvních dvou hodin už jsem já věděla, že se nenastřílí, že to nenaměří, já jsem to věděla, řekla jsem mu to. Že prostě ten provoz tam byl omezen a dokonce mám nepřímý, jako prostě není to důkaz, ale mám informaci, že tam někdo na tu střelnici volal, a chtěl si zastřílet na roky. A vy jste řekl, že je omezený provoz. Ale tohle je jenom takové tvrzení, neberte to vůbec jako nějaký podklad, protože pán nám to dosvědčit k trestnímu oznámení nechtěl. Ale dobře, takže odstraňte tyhle střelby z těch videí, takové, aby se tam neopakovaly. Začněte používat ty tlumiče a vy o nás neuslyšíte, pane Petrku. Já vám nechci zlikvidovat podnikání, protože vy jste dokázali xkrát nám dokazujete, že to jde tam střílet bez toho, aniž by nám to vadilo. To je jedna věc. Poslední dvě. Vy říkáte, že neporušujete zákon. Ano, neporušujete. Vám ho totiž ale ještě nikdo neprokázal, že ho porušujete, protože vlastně my nemáme páky, my nemáme prostředky, jak vám dokázat, že ho porušujete. Protože kdyby ta hygiena byla měřit v ten den, kdy jsme natočili tyhle videa, tak vy ty hladiny překračujete možná i pětinásobně. O to jde. Pojďme opravdu už teda říkat si nalit čistého vína. Jde o to, že když my měříme, vy nestřílíte. Ale když jsou videa nahrané, tak prostě ten hluk by se pro pětinásobně překročil. Můžu já teďka? Protože aby jsme teďka se dostali do takového kolečka, který jsme tu pak mohli sedět až do zítřka. Já mám takový návrh, samozřejmě, že nevím, jestli s tím bude paní Koralová nebo pan Peterek, nebo respektive zastupitelstvo a pan Peterek souhlasit. Protože bavíme se tak, že si pořád ještě věříme, takže to pan Peterek nedělá úmyslně, si myslím, třeba, že tady toto, že sama ani neví, třeba, že to jde slyšet. Zkusme se třeba domluvit, já nevím, 3 týdny nebo měsíc, že když se tady toto, kdyby vy jste monitoroval, s čím se tam vlastně střílí, nebo jak je to možné, abyste to monitorovali, třeba 3 týdny, kdy to bylo, které hodiny? Já vám řeknu přesně, kdy to bylo. Ne, ale aby to i pan Petrek psal, kdo tam střílel, jak tam střílel, pojďme si sednout za 3 týdny třeba. A s čím tam střílel? No a s čím, no však přesně jako to, protože to třeba může dělat některá fakt jako zbraň, samozřejmě, že v tom můžou být i ty větvy, ale třeba jsou dva druhy zbraně, které když střílejí
ve stejný čas, já nevím, jak to tam funguje, tak to může, může dělat prostě tady toto i neplechu. Jo, zkusme se tak prostě domluvit, jako, protože tady se fakt budeme bavit pořád do kolečka a jestli je ta vůle a chuť prostě to nějak vyřešit a nějak se domluvit, tak tady toto je první takový krok a třeba to bude 3 týdny, že se tam nic nebude dít, nebo vy sám přijdete na to, že já nevím, ty 2 zbraně, kdy se střílejí některé dohromady, tak to prostě způsobuje nadměrný hluk. Já nevím, já teďka fakt jako nerozumím tomu, je to prostě o té dobré vůli. Já nemám problém se tady nějak o tom ještě dál bavit, jo? I když máme asi každý svůj pravdu. Toto ideál, jak tomu říkáte, to je 100% pokud je natočené na naší střelnici a nějakým normálním mikrofonem. Je to v době, kdy to je mezi 8 a 10 hodinou, kdy třeba za ráno tam jsou pozbrojené složky, nebo mezi tou 9 a 11 dvě hodiny. A postaví se třeba 4 vedle sebe. Toto jeden člověk neodstřílí, to nejde. Já nevím, no? Já tomu nerozumím. A když se postaví 4 a prostě každý má 10 ran zásobníků a vystřílí, no tak je to těch 40 ran, dejme tomu za nějaký krátký čas. Nechodí nikam policie. Žádný útvar, nikdo mi nechodí odpoledne, nebo od 11 hodin de facto. Úplně, jo? Takže je to v době, kdy většina lidí teda by měla být v práci, děti ještě venku se na zahradách taky nejsou přes týden a tak dále, takže si nemyslím, že by to měl být až takový problém. Natočit to video v pravou chvíli asi není umění, ale zase to je o tom, že ten hluk není překročen. To zní prostě takové, jako že co se to tam děje, ale to jsem právě, když tam byla pár dnů krajská správa a střílili jakože skoro celý den, tak jsem byl rád, že prostě jsme se nedohodli. A protože jsem věděl, že to by tady byl jako mnohem horší, jo, tady situace mezi náma. A přestože samozřejmě by mě to ekonomicky mnohem pro mě výhodnější a zajímalo, ale prostě nešel jsem do toho. A eliminuju opravdu, dělám pořád další kroky, abych to eliminoval. Úplně to nezastavím, na rovinu, můžu monitorovat, jak chcete, něco třeba, nebo píšte si časy, kdy to bylo nejhorší. My máme knihu, my si píšeme počty rán, protože policie na to může se přijít podívat, takže my doložíme, kolik lidí ten den střílelo a co se střílelo. Nepřekračujeme ty limity. A já vám to říkám upřímně, nemám důvod tady si něco vymýšlet a nešel bych tady lhát. To je prostě můj názor. Takže já jsem jenom přišel říct, aby ty ostatní věděli, že nevím, jestli ví všechno jenom z jedné strany, jak to je, tak jsem rád, že jsem tomu měl tu možnost, děkuji pane starosto, že slyšeli protistranu a uvidíme, co bude dál. Oba dva, tak jak jsme asi tady s dámama došli, že je to patová situace, já střelnice nepřestěhuju na nákladňáku, vy ty baráky asi taky nevete stěhovat nikam, takže asi je jiná cesta. Ano, chovat se slušně, lidsky, ale prostě, jak to říkám, byl by to problém? Za chvilku z kulovnice ty největší rány neuslyšíte, protože všichni myslíci si začínají kupovat tlumiče. Protože v lese nevyplaší tu zvěř, trefí jeden kus a v dalším tam zůstane stát, že? Tak mu ten druhý uteče. Takže ty kulovnice, ty nejostřejší rány jako časem nebudou. Jo? To, že tam se střílel samopal hodně v té době, tam jako je tam 1000 rán na samopal za den. 1000 rán je povolený za den. Tak samopal už skoro nikdo nestřílí. Jo? To je až jako nesmyslně spočítané. Nebo tam byly ty kulovnice, to jsou mauzry. To opravdu fakt si přijde jako fančmekl asi 2, 3, 5 rán, ten náboj dráhy. To není, že tam valili jako hrali na vojáky. Můžu se jenom zeptat, To tak splyne, když je několik pistolí najednou. Pane magistře, můžu se jenom zeptat, samozřejmě, že to záleží na vás. My tady disponujeme na obci starou tu studii, myslíte si, že byste nám mohl poslat tu vaši, tu novější? Je to problém, já nevím, co máte za studii. Ona je z roku 2012. Dobře, tady je právě... jste dělal provozní řád. A vy máte teďka novou, která říká, že můžete vytřet 5000 rán? No, vy jste o ní mluvil hned z počátku. Neslyším. No, že ten tón bych prosil tady zvedat na mě. Je, tak pardon, já mám zalehle uši. Já si musím nastudovat všechno zpětně, protože jsme měli to, že máme všechno spálené, povolené, tak já už jsem se tím nezabýval. A začal jsem se tím zabývat až teď zase, protože samozřejmě nic jiného mi nezbylo.
a výsledky měření vyšly ještě lépe, takže ano, co na to mám říct? Ano, měření vám v pátek vyšly velmi dobře. Když byste takhle střílel každý den? Korálová, já fakt za to nemůžu, že zrovna v ten den tam nebyl nějaký ten na dvě hodinky ten útvar. Že jsou dny, kdy, tuším, že středa to byla zrovna v tom týdnu, kdy jsem byl normálně s ženou, že nemáme čas, jsme jeli na hřiby, protože jsme neměli ani jednou zakaňovat do 13 hodin, jo? Takže jako to, že zrovna v ten den se střílelo málo, jako fakt já neovlivním. A tam přece nejde o to, že změří, jakože tam bude víc těch hran. To je úplně jedno. Tam je ta akustická hladina hluku prostě je vypočtená a vychází. Není, pane magistře? Opravdu není. U toho impulzního zvuku je to tak, že vy máte s tím soudním znalcem stanoveno, že můžete vystřelit maximálně 363 ran za 8 jdoucích po sobě hodin z jednoho druhu zbraně, s tím, že už nesmíte použít další. To je jedna věc. Druhá věc, znova opakuju, měření, v době měření střelnice nestřílela. Kdybyste tak střílel každý den, nemáte důvod, nemáte jednu jedinou stížnost od občanů Strmelínské. Takže to je druhý důvod. Já bych chtěla, jak jste tady přišel, vy jste řekl, že máte povoleno, nebo že vám někdo naměřil, nebo změřil, že můžete vystřelit 5000 ran. Já bych chtěla vědět, na jakém základě tady toto bylo vyřčeno a kdo vám to, protože pořád platí i... Já si budu na základě tady toho protokolu nechávat dělat nové výpočty, protože pro mě vypadají lépe samozřejmě. Takže v provozním řádu už počet ran nebude. Vím, že jste si no, musí být nemusí být. Musí. No, tak to mi najděte kde. Pane Petrku, to nejde o to váš provozní řád. Tady jde o ten zákon o tom překračování toho hluku impulzního. A vlastně, aby se to dalo změřit, tak je nutné, aby vám někdo sdělil na základě toho, jaké máte vysoké vály, jaké máte široké, jak máte udělané ty různé tunely, protože já jsem na té střelnici nikdy nebyla, tak kolik vy vlastně můžete si dovolit vystřelit těch ran, abyste nikdy nebyl naměřen. Takže 360 ran za 8 jdoucích po sobě hodin máte teď a vy jste v ten pátek, když se měřilo, nastřelil 244. 15.00 skončilo měření, 15.15, mám několik sousedů svědků, jsem vyjela na kole, protože jsem si chtěla to, a začalo se tam střílet jak u Verdunu, a já říkám, tak tady si se nás dělá někdo srandu. Ale no, to jsou dívejte, prostě pohled náš a pohled váš, jsme si tady řekli. Počty rám v provozním řádu byly, protože v té době, kdy jsme řešili ten problém, tak pan Huml, určitě se na něho vzpomínáte, ano, a tak dál zastupoval, prosím? Vzpomínám. Zastupoval policii v tom řízení jakoby takovém a policie byla účastníkem toho řízení. Byli jsme asi nějaký odstrašující případ, protože na základě našeho případu ministerstvo vnitra rozhodlo, že policie nebude řešit hluk na střelnici a od té doby už hluk neřeší. Provozní řád se píše pouze ve smyslu, výhradně ve smyslu zákona o zbraních a střelivu a jestli v tom zákoně najdete jedno slovo hluku, tak... Ne. Pane Petrku, takže můžu říct, je rozdíl policejní střelnice tehdy v tom řízení, je rozdíl policejní střelnice, kterou vlastní policie České republiky nebo ozbrojené složky, to je jeden druh střelnice, a vaše venkovní sportoviště, kterou provozuje tu střelnici soukromá osoba. Policie České republiky řídí provoz na těch policejních střelnicích, ona má právo tam nařizovat, jak se tam bude střílet hluk a podobně. Ale vy, jakožto soukromá osoba, venkovní sportoviště, vás řeší zákon na ochranu hluku, který má v kompetenci krajská hygiena. Tam začal ten spor, protože hygiena vám zakázala střílet, tehdy vy jste se odvolal a taky jste tvrdil, že jste 2 roky nestřílel, ale 2 roky jste nestřílel ne proto, že vám rozhodnutí někdo zakázal střílet, protože vy jste se na to rozhodnutí odvolal. To znamená, to rozhodnutí tehdy nenabylo právní moci. Takže šlo to na ministerstvo zdravotnictví, abyste střílel dál, anebo možná tehdy už jste nestřílel, protože jste dělal vály, nebo já nevím. Ale tam nebyl, oni vám zakázali střílet, ale váš právník se na to vaše rozhodnutí odvolal. A to znamená, že vlastně nenastaly účinky právní moci toho rozhodnutí, takže jak kdyby nebylo. Čekalo se na odvolání ministerstva zdravotnictví a tam si to začali postupovat ministerstvo vnitra jakožto policie, ministerstvo zdravotnictví jako zdravotnictví a do toho se ještě zapletl ombudsman. Ale pan Huml a tehdy vlastně to rozhodnutí snad ještě nikdy nebylo ani dokončeno. V té době to byla taková situace, kdy se vlk nažral a koza zůstala celá. Vy jste nedostali zákaz, ale slíbili jste, že budete dodržovat.
ale dodržovat na základě té studie, kterou jste si nechal vypracovat, na základě které jste si nechal udělat provozní řád. A tam jasně je černé na bílém v té studii, že nemůžete opravdu za den vystřelit víc jak 360 ran, protože jinak byste porušoval zákon proti hluk, ochraně zdraví. Ale takže ten tak provozní to řád, vám říkám, že jsme tenkrát vytvořili, ty počty nám jsou v něm vůbec uvedené proto, že tenkrát byla součástí řízení policie. Dneska už policie není. Zákon hovoří jasně o provozním řádu, tam žádné počty rán nejsou. Nikdy, nikde. Vždycky. Takže už nemáme ani my. No, a teď ale... je to jenom o tom, jestli se tady budeme dohadovat nebo nebudeme. No, je to na dlouho. Ale jde o to, že prostě my máme od soudního známce jasně řečeno černé na bílém, že v případě, že každá ta rána má nějaké decibely, tak když vy vystřílíte víc jak 360 rán za 360 za 8 hodin, tak 100% tu hladinu hluku 38 decibelů porušíte. Tak to prostě je, tak je. A žádná policie nás nezajímá, nás zajímá pouze zákon na, ježišmarja, na ochranu zdraví a to. Takže jediné, hluk ze střelnice má jedině a jedině v kompetenci krajská hygiena. Žádná policie, žádný váš provozní řád mě vůbec, jako opravdu by mě nemusel zajímat. Mě zajímá, jestli porušujete hladinu hluku. Tak mám protokol, že neporušujete. Ano, nevím, to máte protokol, ale ne, že neporušujete, ale že vám nebylo naměřeno v ten den. Těšilo mě, moc těšilo, ve vší úctě a v dobrém, jako jo, já bych strašně ráda tuhle diskuzi, ale jako svým způsobem vy chráníte svůj zájem podnikání a my občané Krmelínské chráníme svůj zájem klidné bydlení, na což nám dává prostě, co nám to dává, kdo nám to dává, zákon nám prostě dává tady toto právo. Dobrá, myslím, že tak, jak jste střílel v pátek asi měli ukončit, a nebudete o nás slyšet. Ne, dál už nedojdeme, to už je jasné. Jsme tady v nějaké situaci patové, o které oběma stranami je jasná, jak je nastavená. A uvidíme, nic na to neřeknu. Ne, vážně, jako strašně si přeju, začněte používat tlumiče, střílejte tak, jak jste střílili v pátek, když se měřilo, a neuslyšíte o Krmelínské ani popel. Já vám děkuji za pozornost a za zdravý čas. Omlouvám se, držel, ale osobně jsem rád, ne, my děkujeme, že jste přišel, děkujeme. Možnost dělit i příspěvek teď bude paní. Ahoj, není zač. No tak tam je to jasné, tak my prostě musíme jít tím, jak jsme se bavili, prostě máme zákonné nějaké prostě možnosti, jo, které můžeme zkoušet, jo, které budeme zkoušet samozřejmě a uvidíme, no, jak to dopadne. No, tam samozřejmě, když se nic nenaměří a bude to všechno v pořádku opakovaně, tak samozřejmě s tím nic asi nenaděláme, protože ten protokol tam samozřejmě bude v pořádku, ale musíme vychytat teda, ať tady přijdou prostě to změřit v tom období. Já jsem to chtěl právě to monitorování jenom tak, samozřejmě, že pan Pederek si to může pustit, protože se k tomu dostane. Nicméně já jsem chtěl to monitorování z toho důvodu, jestli si je toho vědom. On to samozřejmě potom řekl, on ví, kdy to je, jo. Prostě jak střílí 4-5 lidí vedle sebe prostě z té pistole, on to sám nakonec potom přiznal, jo. Takže on ví, kdy tady toto ten problém, jakože se stříká, ale kdyby jsme tady toto měli zmonitorované a mohli jsme potom požádat, protože kdyby on nám to dalo na papíře, jak jsem to chtěl, že třeba střílelo 4-5 vedle sebe, no tak už potom můžeme tu hygienu si pozvat, ať oni střílejí v té době 4-5 lidí vedle sebe. Podívej se, platí zákon, že se člověk nesmí sám sebe obviňovat, takže pan Peter byl teoreticky úplný blázen, kdyby té hygieně vyšel vstříc. Ale počkej, no tak ale samozřejmě jo. On sám to tady řekl, protože já vím, že se to točí, já jsem si to uvědomil, že on si to jako pustí, ale on to tady řekl, jako jo, že střílejí 4 nebo 5 těch lidí s té pistole vedle sebe naraz 10 rán. Jo, a to je třeba potom domluvit s tou hygienou, protože jak on sám taky říkal, jestli jste to zaznamenali, že ta hygiena si říká, co má střílet.
jo, jak oni tam přijdou, že oni mu řeknou a teď bude střílet tady z toho, teď bude střílet tady z toho, teď bude střílet tady a z toho dělají ty vypočty. Já jsem ale teďka pochopila, že oni měřili na mátkový hlubě. Ne, toto bylo na mátkově, ale jak on dělal pro to povolení, tak oni říkali, z čeho má střílet, my jsme tam tenkrát byli spolu. S dovolením to neřekla mu hygiena, tomu řekl ten soudní znalec, tam byl, on si ho přivzal, on si ho zaplatil. Soudního znalce, že chce, aby mu vypracoval postudek, aby mohl střílet. On si zaplatil soudního znalce a ten mu vypočítal, že teď, jak to je za stávajícího systému bez valu, můžeš vystřelit 16 ran. Dobře, budu říkat přesně, jo? Aby která... Takže za stávajícího stavu můžeš vystřelit z kulovnice za 8 jdoucích po sobě hodin 16 ran. Z pistole Luger 9,64, ze samopálu ráže 7,62, 34 ran. Jo, a když udělal ty vály, co mu tady doporučili v té studii, tak vlastně z 16 je 131, z 64 324. Ale pořád jsme, vážené dámy a pánové, na hodinovém provozu, protože on tam střílí 5-7 tisíc ran, tam to, co jste slyšeli, to video, to je 2 hodiny v kuse. Já to slyším vám fakt. Můžu ještě? A ten pán, co má tu střelnici, říkám to jenom obecně, řídí se dle nějakých zákonů České republiky a ty měření, které má, jsou podložené nějakým zákonem, který tady je schválen. Ano, on se řídí zákonem. A my se bavíme čistě hypoteticky, že my něco slyšíme, což nemáme ničím podložené. Takže my jako úřad bychom si měli udělat nezávislé měření a tady tohle rozporovat. Tak, s dovolením můžu? Jednoduchá věc, pořád polemizujeme to. Ne, můžu. Pan Peterek se řídí zákonem o zbraní a střelivec, tam mu policie dává dozor na té střelnici, jestli dodržuje všechno, co má. Řídí se zákony. Zákony, ano, o zbraní a střelivec. No nedodržuje zákon, zatím dodržuje, protože mu teďka nenaměřili. Ano, v pátek se nenaměřil hluk, takže teoreticky je v postavení, kdy dodržuje zákon. Jo? Můžu se zeptat, a je složité jakoby nějak amatérsky, protože já jsem úplně v pozici nezávislého. Já de facto nejsem ani na vaší straně, ani na jeho straně. Já de facto nevím, kde je ta pravda. A já bych chtěl vědět, já bych chtěl teďka tam si nějaký mikrofon, někoho si pozvat, a zrovna, když bude střílet salvu, tak já chci vidět nějaké výsledky jako zastupitel. Ne z krajské, nějaké amatérské klíky. Protože ono za na druhou stranu jakoby vždycky stojí dva zájmy proti sobě. Jo? Takže ano, si já to chápu. Mí teďka jde o to, jestli je pravda, co říkáte vy, že pětinásobně překračuje nějaké zákony, a nebo má pravdu on a nepřekračuje. Já nemůžu tvrdit, že překračuje, protože ho teďka ta hygiena na náš... Ne, to je váš názor, já prostě bavím o tom. Jděte se, ta kulovnice má decibely 75 decibelů, pistole ČZ 81 decibelů, když vystřelí. Jo? A teď vlastně ten profesionál přijde a on mu vlastně propočte do té jdoucí 8-hodinové doby, kolik těch ran může vystřelit, aby neporušoval ten zákon na ochranu zdraví. On tam je 8 hodin, ale je tam jenom třeba to 1 hodinu a rozpočítá to. 8 jdoucí po sobě. Takže měření rozpočítá. Tak. Možná není celých 8 hodin a neměří to 8 hodin. Já bych věděl, jestli by šlo jakoby na nějaké náklady relativně přijatelné si udělat svoji vlastní studii, ať to, co říkáte, má nějakou relevanci. A já jsem se na studii, ale názor. Já bych to bral jako názor. Já jsem se na to informovala. Já jsem se na to informovala ohledně měření. Protože tak, jak jsem řekla, že mám podezření na únik informací, tak jsem se prostě nenápadně zeptala, jestli existuje, nebo jestli si můžem zaplatit ze svého akreditovanou laboratoř, která nám přijde změřit ten hluk v den, kdy on to se to nedozví. Jo? No, jenomže mi bylo řečeno, že pouze ten ústav, zdravotní ústav, který to měřil teď, jenom jeho výsledky, oni můžou použít do toho správního řízení. Takže my si to sice orientačně změříme, ale je nám to na nic, protože on to nemůžeme to použít jako podnět pro další správní řízení, že porušuje. To jo, ale zase bychom měli nějaké čísla. Bavme se po jednom a se nepřekřikujeme. Jestli jsem dobře pochopil Davida, tak on to nepotřebuje, on by chtěl prostě, aby my jsme se zaplatili něco takového, ne pro správní řízení, ale aby jsme jako zastupitelstvo věděli prostě,
že na 100% prostě je pravda, na tak se to jako chopit, je pravda na občanů krmelínské respektive tebe a jdeme za tím, protože nás už nezajímá, co vy říkáte, jestli to může být nebo ne, ale my jako zastupitelstvo máme to, že to nebylo správního řízení, toto měření, to je jedna věc, ale druhá věc potom už bychom mohli podnikovat zase jiné kroky. Vážení, ještě vám připomenu dobu před 12, před v roce 2012 bylo v tom roce dvoje měření. My jsme opět vytipovali tehdy, nebyla protihluková zeď a o subjektivním dojmem, když se dvakrát měřilo, taky jsem malem prostě slzy v oči, že se nenaměří. Prostě ta střelnice v tu chvíli, kdy se měřilo, nestřílela. Jakože střílela, ale v uvozovkách prostě tak, že my bychom zase znova opakuju, nikdy nepodali stížnost, protože nebylo ji slyšet. A tehdy před těmi 12 lety naměřeno bylo. Ale v mezidobí prostě teď se měřilo po 8 letech, nebo devíti, a tam, co on operoval s tím papírem z té hygieny, tam on nastřílel 240 ran. Kdyby on nastřílel, pan, ta střelnice nastřílela 400 ran, tak už je 100% už to porušil. Jani, ale to máme úplně to stejné, jako máme tady nějakou továrnu, která nám tady chrlí nějaký smrad a teď chodí to měření, které už se strašně dlouho s tím bojujem. A kdy chceš vytipovat tu správnou situaci, že to prostě nejde. Kdy má občan vytipovat to, že když tady jsem tam předložila na videu, to, co se tam děje normálně, to je to, na co my si stěžujeme. Ne na to, kdy on to zrovna dodržuje. Ale to se nebavme se, ale to je přesně, on ti to vyvratí, protože ty můžeš to měření udělat, on řekne, že jsi to schválně dala jiným mikrofonem. Jo, to on to vyvratí. No, jasně. To může prostě on rozporovat. My fakt nemáme nic v ruce, bavme se na rovinu. My teďka v současné době nemáme nic v ruce, pouze natočený mobil, který může být prostě natočený nebo něco. Pojďme se domluvit na tom, to klidně může pan Petr slyšet. Zjistíme prostě tady toto měření. Já si myslím, že si to tady můžeme říct, protože to zase nebude taková ohromná částka, aby jsme to nemohli zaplatit z našeho rozpočtu. Dneska se o tom bavíme, že to někdy proběhne, to nemusí vědět prostě to. Někdy to prostě proběhne v nějakým ten termínu. Ideálně bylo, kdyby to šlo, jestli můžu domluvit, jakoby, že se vlastně někdo tady jako bude jeden připravený. Jasné, toto všechno, protože já tady nechci říkat termíny, prostě domluvme se, ať víme, že to bude něco stát. Budeme v kontaktu prostě tady s paní Koralovou, budeme mít připraveného člověka, budeme mít na něho připravenou objednávku a paní Koralová nebo občané z toho řeknou dneska nebo teď, protože to trvá 2-3 hodiny, jak si říkala, v kuse 3-4 hodiny. Takže teď přijeďte a teď měříme. On tady bude za půl hodiny a prostě to naměří a budeme mít něco, ne mobilem, ale něco, ne, ale tak se, jinak se nepohneme ani. Já vám řeknu teda klidně, jak se to točí, já vám řeknu svůj plán. Já míním zase opět oslovit ombudsmana s dotazem, jestli je pravdou to, co mi bylo sděleno, že nikdo jiný nemůže měřit jako podklad pro správní řízení, jenom ten Národní ústav, ten zdravotní ústav, jo. Že přece mi neříkejte, že v celé republice jsou akreditované laboratoře, které měří hluk pro podklady různých staveb a podobně. Takže chci se ho nějakým způsobem znova doptat, protože nám nemá kdo poradit. Poradil by nám, mohli bychom to jakožto, že bych požádala vás, zastupitele nebo radu, aby nám umožnili nějaké finanční prostředky. A máme, už jsem mluvila s několika advokátníma kancelářema, co se dokonce zabývají takovýma problémama napříč republikou. Ale já pořád chci dodržet tu štábní kulturu a teď tím správním řízením jsem dokázal pouze to, že v ten den nestřílela ta střelnice. Vystřelila 240 ran, které on vystřelí za 10 minut, jinak v běžném provozu. A za od 9 do 3 vystřelila 240 ran a prostě výsměch občanovi. Jakože. Zase do toho, já bych se vrátil o krok zpátky, protože ty si přeskočila. Obec je zbytečně zastupitelstvo nebo rada, aby dávala na právníka, pokud nic nemáme v ruce. Tak, proto se vraťme zpět, prostě pojďme mít něco v ruce. Ano, že to je ještě předčasné ten právník. Jo, jako proč budeme utracet za právníka, protože on určitě prohraje, protože on nic nemá. My potřebujeme mít něco v ruce. Až budeme mít něco v ruce, tak potom můžeme si najmout právníka. A pořád zatím to stojí na tom, na těch počtech rán. Opravdu, jestliže se řídím jeho studií, kterou on si zaplatil a jeho soudní znalec mu řekl, nesmíš víc. Ale ta studie určitě byla provedena dle zákonu. Ne,
Nebylo, ty, ne. Ve standardním měření, které oni měří někde jinde. On si ho objednal, on jako živnost začal, on si ho objednal, aby měl něco v ruce a zjistil, že to vyšlo tak špatně. Ale tam se ani nejedná o tu studii, ta studie říká, jak se má chovat, ale my nevíme. A opravdu to je to, co tady zaznělo a myslím si, že s tím bychom to mohli ukončit. My v této chvíli slyšíme jeden názor, slyšíme druhý názor. To znamená, v této chvíli si řekněme, že opravdu udělejme si svůj vlastní názor tím, že zkusíme změřit. Mně totiž není jasná jedna věc. Moje lednice na víno doma má prostě hluk 49 decibelů. Jo. Já když jsem slyšela tohle, tohle ta lednice určitě nedělá a přitom ten hluk by měl být... Ale něco impulzivní a něco je tady... To je jasné, jo. Ale ten impulzní zvuk je podle mě to, co tam obtěžuje. To znamená, pojďme se... odrazit od toho, ať si uděláme názor skutečný, ne že nám o tom názoru někdo popovídá, ale že prostě my si ho uděláme něčím, co budeme schopni naposlouchat nebo si přečíst, jo. A poté prostě se pojďme rozhodnout, jestli prostě jakým způsobem se bude pokračovat dál. A upřímně, jako musím říct tady konstatovat, a ať to vidí i v podstatě kamery, já jsem ráda, že to nemusím řešit jako pro svůj komfort. Já řeším zase jiných problémů jakoby na své straně, ale řešit ještě tohle prostě k naší místecké a ke všemu, tak prostě bych z toho byla strašně nešťastná, protože fakt já si nemůžu říct, že když někdo bude střílet od 6 od rána do 10 třeba ráno nebo od 11 do večera, že mi to nebude vadit a ten ostatní čas si užiju doma. Jo. Já si ho chci užívat a taky máme spoustu omezení samozřejmě u nás, ale fakt jsem ráda, že to nemusím řešit jako z toho osobního hlediska. Protože prostě to je fakt neštěstí pro všechny neštěstí, opravdu neštěstí. A pro všechny, i pro pana podnikatele, i pro nás. Ale já chci říct ještě, že no. Pan Peterek chce nám jestli být... Jestli chci se přihlásit a říct to, jako i kdybych se chtěl zastavovat pana Peterka, ale on s náma chce spolupracovat. On chce udělat nějaké opatření, slyšeli jsme, že nějaké tlumíče, nějaké zastavby, tam rostliny a tak dále. Tak si myslím, že bychom si měli nějak domluvit, nechat si to změřit nezávisle a potom můžeme něco řešit. Vyjednávat, pak je to o vyjednávání, přesně tak. Jo. Skončil jsi, Kajo? Jo, skončil jsem. Nejenom jestli můžu, než by se dávala nějaká studie nebo nějaký posudek zadával za obec. Tak já bych byla pro, aby Jana se zeptala teda toho ombudsmana, kdo se to vůbec tady toto může, protože když už se budou investovat peníze, tak ať se to dá teda, kdyby už byla nějaká ta, která ano, máte možnost ještě tady a toto třeba případně soud nebo někdo prostě vybrat jako takže relevantní, tak radši toto zaplatit, než nějakou, ne. Prostě máš pravdu, že určitě nejdříve ten ombudsman zase, tehdy to trvalo 2 roky, než jsme se došli k nějaké dohodě, ale chtěla bych to přirovnat k tomu, že nemáme nic v ruce. Ano, nemáme. Jestliže vím na cestě, že tam stojí policajt a měří, dám nohu z plynu a jedu vzorně 50. Ale jak víme, že když tam ti policajti nejsou, tak se jezdí 70, 80, 90, 100. Takže přesně tohle je ten případ té Střelnice. My nemáme šanci jako občané přijít náhodně vzít, protože jestliže opravdu, buď je to náhoda, buď to byla náhoda, ale strašně, strašně divná, když ty množství střel tam byly úplně jiné, běžné jiné dny, anebo tam prostě je... Já to uzavřu, prostě proto my potřebujeme někoho nezávislého, takže nebavme se o těch policistech, nebraňme se tomu, prostě nezávislí, zhodněme se na to, že prostě máme něco v ruce, my to nebudeme používat k tomu správnímu řízení, jo, a ceny prostě... My nebudeme bez. No nebudeme, jako říkám, ale my zatím nemáme ani důvod, protože on fakt doopravdy nic teďka neporušuje, ano. Nemáme na to nic. Prostě tak to je, bohužel, jako my o tom všichni víme, o tom problému, ale v současné době nemáme nic v ruce. Pojďme tím, domluvme se tady a tím to skončme, pozjišťujeme prostě nějakého nezávislého, kdo nám to změří, vy vytipujete čas, kdy nám to změří, my to zaplatíme, ono to zase nebude taková hrozná částka, a potom se tady nad tím sedneme, třeba to bude další zastupitelstvo a už jak budeme mít něco v ruce, můžeme si pozvat potom i pana Peterka, řeknou, pane Peterku, dívejte se, sice to nepůjde k správnímu, ale tady toto taková a taková prostě instituce to naměřila, takže my prostě jsme si to z prstu nevycucli a pojďme se bavit dál. Protože teďka fakt jako ten pan Peterek se s náma nemusí bavit, protože on ten papír má, ono to proběhlo, trvá to 2 roky a on prostě má, že on je v pořádku. Že to není, že proběhlo v pátek. Prostě tam bylo, hygiena zjistila, že nic neporušuje. To, že to měřili v pátek, to je úplně jedno. Ne, ty protokoly ti napíšou, že to
Měření proběhlo, tehdy a tehdy a konstatuje, že neporušuje. Ten den v pátek nebylo porušeno, Tak ale prostě pokud ti, jako tak, že tím panem nebylo ani ve čtvrtek, máš něco, že bylo ve čtvrtek porušené, ve středu, v úterý. Znovu opakuju, že on nemůže tvrdit, že neporušuje. On tvrdí, že neporušuje, ale my tvrdíme, že neporušuje jenom do doby, než ho naměříme. No ale tak to musíme dokázat. Logicky. To musíme dokázat a to nedokážeme s mobilem, ale to dokážeme jenom prostě nějakým prostě nezávislým měřením. Takže ale já bych chtěla, aby to nezávislé měření, které my si zaplatíme, aby už bylo opravdu relevantní pro správní řízení na hygienu. Ne, že my s tím nic neuděláme. A zase se mícháme, protože ty chceš najednou všechno. Nechci ale sama to řekla, že to může dělat jenom hygiena. Takže žádný jiný nezávislý není. A hygiena. Já toho ombudsmana se zeptám. A taky si říkala, ale to může trvat 2 roky a tak dlouho nebude. Neřekla jsem, že budu psát ombudsmanovi na základě tohohle výsledku měření, že mu budu psát, ať nám teda poradí, co máme dělat. Jednu faktickou, můžete tohleto dořešit, prosím vás, na radě. Jo, byla bych ráda, kdybyste to, já nevím, jestli ostatní zastupitelé chtějí v podstatě tady do toho ještě zapojit. Ne, zkuste to opravdu dořešit, běžný souhlas, že když budeme jako občané žádat nějaké finanční prostředky, že požádáme řádnou cestou obec o příspěvek. Ale my jsme se tady dohodli a já bych byla hrozně jako za mě a teďka nevím, jestli se přidají ostatní zastupitelé, bych byla ráda, kdyby tady ty detaily třeba nebo to, co si chcete teďka vyříkat, kdyby se to doříkalo na radě. Jasně, určitě ne, proto já říkám nekonkrétně, jedna věc, když bude nezávislý prostě, tak to nebude hygiena, protože sama si říkala, že hygiena je prostě podjata, takže prostě musíme najít někoho jiného, než je hygiena. A kterého nám uznají. No a tak to si říkám, já bych vůbec správní řízení prostě, ale my se o tom pobavíme na radě, ano, je nás tam 5 prostě. Tam budeme hlasovat. Já jenom k tomu chci říct, že si dokážu představit, totiž když to nebude závislý, jakoby někdo, že to nikdy nepoužijeme, tak si dokážu představit, to tam nechat týden někde na střeše a udělat to nějaký závěr, jako 14 dnů týdně, nějaký mikrofon, já nevím, já si dokážu představit, jako prostě pokud tady nějaké podezření je, tak já jsem nezávislý, já de facto vůbec nevím, já nemůžu stát ani na vaší straně, to mě to nepřesvědčilo, jakoby, že já vím, že to je obtěžující, ale za sebe nevím, jestli to porušuje zákony nebo neporušuje. Jo. Takže tak, děkuji. Já bych tady nebudeme hlasovat. Usnesení bude z bodu, že zastupitelstvo městského Vodnova Běla bere na vědomí informace o problémech se střelnici na Staré Běle. Jo, tady jsme si to tak nějak ještě řekli. Ještě bych možná doplnila tak, jak jsi říkal, že bereme na vědomí, že s tím měřením a podobně, že budou nějaké náklady, o kterých se potom tak, prosím. Tak, jestli taky můžu poprosit, prosím tě, dopiš to tam k tomu Čárka a že jsme se tady dohodli, nebo respektive informovali, že městský obvod vynaloží peníze na toho nezávislého nějak na tu nezávislé měření. Adekvátní prostě nebo na vybrané nezávislé měření. Cokoliv. Jako co bude mít do armáme prostě něco v ruce. Pro nás.